Sie sind so mal wieder dabei. Ja, das schön der Kanzel. Pane, vyletíte domů, jo? Tak pa. Naše prohlídka hasičské techniky stále pokračuje. Jenom teďko vidíte do Andoly nastupovat tu akrobatickou skupinu, námi několikrát zmiňované Moraváky a Slováky samozřejmě. Zdravím. A oni dneska tady předvedou, co se týče toho akrobatického parašutistování, něco jiného, než jsme zvyklí. Je to útvar, který vlastně se dá udělat pouze za určitého druhu počasí a to počasí je právě dneska. Takže teď jsem s nima mluvil a udělají takzvaného draka, což je velmi obtížná tady. A tak potom, až přistanou, tak střídějí a když na nás čoudějí, tak jim můžeme zamávat. Děkujeme moc, děkujeme.